Čau, vítám vás do dnešního videa. Dneska vám chci povykládat o tom, proč vlastně já jím náhražky masa. Protože se mě na to pár lidí ptalo, když jsem ten vegan, tak proč jím náhražky masa, když nejím maso, tak proč musím jíst nějaký náhražky. Tak první věc je to o tom, že člověk v mém případě, když 30 let jí maso a miluje maso, tak přece jenom když najednou přestane jíst maso, tak je to velký zásah a člověk musí si ty chutě nějak upravit, nějak nahradit. Jenom chci říct ze začátku, že já třeba osobně nepovažuji tofu nebo tempeh nebo seitan přímo za náhražku masa. Za náhražku masa já považuji, když je nějaké veganské kuřecí maso nebo veganské hovězí maso nebo něco takového. To já považuji osobně za náhražku masa. Takže tady tyhle náhražky já jím, dá se říct, minimálně, jím teda docela dost tofu, to je pravda. Ale tofu já nepovažuji za nějakou náhražku masa, tofu je prostě tofu. Tofu se používá v Asii stovky let a nikdo nic neřeší, a tady v Evropě se to řeší jako náhražka, takže asi tak. Já za tu dobu, co jsem jedl maso, tak já jsem maso miloval. Můžu říct, že teďka za ty 4 roky vlastně, co už maso nejím, tak jsem si to maso vlastně tak zošklivil, tak znechutil, že prostě opravdu na něho jako přímo na tu masovou chuť, na tu opravdovou chuť masa prostě nemám vůbec chuť. Měl jsem nějaké kuřecí maso, nějakou náhražku. Když se mrknete na nějaké starší video, to tam uvidíte, teď si přesně nevzpomínám, co to bylo. To chutnalo tak autenticky, že nevím, jakože mě z toho bylo divně, jako jo. Nevěděl jsem, jako je to maso, není to maso. Samozřejmě to maso nebylo, bylo to veganská náhražka, ale dneska ty firmy, hlavně teda v Americe, to umí udělat tak, že ta chuť je opravdu 1:1, že tam vlastně ten rozdíl nepoznáte. Jediný rozdíl je samozřejmě v ceně, že? Takže tady ty náhražky, které chutnají opravdu 1:1 jako maso, to jako moc nevyhledávám. Takže když si dám seitan jako v guláši nebo něco seitan à la steak nebo něco podobného, vůbec tím nemám problém, protože ono to jako 100% jako maso nechutná. Jo, takže s tím nemám vůbec žádný problém. To samé tempeh, tofu, roby, sojové kostky taky. Samozřejmě, když se to chutí, chutná to výborně, může to připomínat chuť masa, ale maso to není prostě a nebude nikdy. Takhle to mám já. Tak další věc samozřejmě, že člověk nemůže jíst jenom ovoce a zeleninu, jak si to asi většina lidí myslí, že veganí jenom, já nevím, nějakou trávu, zrní, kořínky, saláty. Jo, to je prostě nesmysl, takže i z výživového hlediska člověk, když si dá prostě tady nějakou tu alternativu, která je dobrým zdrojem bílkovin, proč ne? Nevidím v tom vůbec žádný problém, nevidím vůbec žádný problém dát si nějaký veganský guláš, dát si prostě veganský burger, dát si veganskou pizzu, dát si hot dog, jo, párek v rohlíku. Taky nejím to denně, párky, to už jako, když mám na to chuť, tak si koupím samozřejmě nějaký sojový párky, proč ne? Jako je to junk food samozřejmě, ale pořád je to zdravější a ohleduplnější prostě k životnímu prostředí a ke zvířatům, než klasický masový. Další věc, co lidi vyčítají vlastně, že tady ty náhražky jsou moc drahý, ano, jsou drahý. Ještě to bude chvíli trvat, než se ta situace obrátí podle mě, ale měla by se obrátit určitě za pár let. To tak bude, že tedy ty náhražky budou stát stejně a maso by mělo být jako lukrativní potravina pro ty nejbohatší. Ne, že to dneska je to úplně naopak, že nějaká veganská rostlinná náhražka je, dá se říct, ta lukrativní, ta drahá věc. Ale už se svítají na lepší časy. Vys produkty od firmy Veto. Nechci tady jim dělat reklamu, ale je to český výrobek a začali dělat tady ty veganské náhrady masa, jako je tady to čevapčiči, který je opravdu moc dobrý.
tady ten šampion, nějaký šampionový steak, moc dobrý. A tady ten kukuřízek, jako náhrada vlastně za nějaký kuřecí maso. Myslím si, že za tu cenu, tady ten kukuřízek 46 korun, 54 korun za to čelavčiči, když si to dáte jednou za čas, úplně v pohodě. Samozřejmě pokud to jíte denně, tak se vám to těžce prodraží, ale samozřejmě, že si můžete udělat to samé, já nevím, prostě z luštěnin, že? Ale zase to nebude mít takovou tu masitou chuť. Tady ty věci třeba na grill, v létě, úplně ideální věc. Jsem řekl na začátku, že maso jen 4 roky, zítra budu mít vlastně výročí, co 4 roky jsem veganem, tak o tom natočím taky další video. Tak mě nezapomeňte sledovat, pokud se vám video líbilo, dejte mi like, nezapomeňte odebírat pro další videa, sledujte mě na Facebooku a na Instagramu a za někdy čau.